Prima uvádí. Fajn. Řekl bych, že jsme konečně nabrali rychlost. Jo, vypadá to slibně. Zlato, sem nesmíme, na té ceduli je zákaz vstupu. Koče, jsme tu doma, jsme místní, pojď. Tak jo. Mám strach. Co to bylo za hluk? To se jen moje srdce tetelí při pohledu na tvoje super nádherný tělo. Nech to. Jdu do vody, pojď za mnou. Pojď honem, kotě. Pojď do vody. Já nekoušu. Jen když budeš chtít. Něco se dotklo mojí nohy. Pojď, vrátíme se. Chci ven z vody. Pojďme. Co? Teď jsme do ní vlezli. Žraločí masakr v Jersey Shore. Wild on the beach, feel it in the air, 'cause summer's in reach. Wild on top, wild all around, pedal to the metal and I can't slow down. Tight like a drum, wind up like a spring. Girl, I'm gonna ring a bell, ding-a-ling-a-ling. 'Cause I'm a grown man and you're no child. Show me what you got, like a girl gone wild. Now you're mysterious, I'm a little curious. Up a minute to it, you I kinda feel delirious, like a freight train running through my left brain. You may be a firework, but you're not safe and sane. Yes, so turn it up, party down, fly a little high till we hit the ground. Yeah, take a look around, girl, don't you know? This is where the wild things go. It's time to party and play like I've been playing all day. Where the wild things go, that's where I'm gonna stay. It's time to party and play. Hlásím se vám živě ze Seaside Heights a jak sami vidíte, největší party léta je na spadnutí. Holky, bikiny. Úžasný mejdan může začít. Dnes večer si určitě nenechte ujít živý koncert Joeyho F. Towna, bývalého člena NSYNC. Je čas oslavit Den nezávislosti ve stylu Jersey Shore. Don't you know? This is where the wild things go. Go, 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 go. Wow. Otevři TC, vím, že tam jsi. Běda, jestli tam máš tu anorektickou mrchu TC. Hej, Klidně tady budu. hej, stávej, vzbuď se. Honem, Co je? vypadni. Chrápala jsem. Jsi hrozná, dělej. Co? Padej odsaď. Proč? Chrápala jsem nebo co? Madonna mia, otevři sakra ty dveře, no tak! Hele, hoď se do klidu, jasný? Haló! Co je? Kde sakra vězí? Kdo?
Ne, poslouchej. Co? Hele, napíšu ti, jasný? Ale to je balkon. Ne, ber to jako VIP východ. Tak to teda ne. Ne, ne, ne. Kde ji máš? Koho? Tu svou rajdičku. Co? Jakou rajdičku? Hele, přestaň mi lhát. Cítím lak na vlasy a česnek. To se mi snad všechno jen zdá. Rozešla se se mnou, pamatuješ? Na ruském kole. Správně. Protože ani po půl roce jsem nemohla nosit tvůj řetízek. Ten si musíš zasloužit, kotě. Co jsi čekala? Čekala jsem, že nebudeš ojíždět šmodly. To je moje. Co je? Nedělej z toho drama. Že se nestydíš. Mám takovou kocovinu, že si ani nevzpomínám, co se včera večer dělo. Mezi námi je konec. Já myslel, že tohle padlo už na ruském kole. Hej ty, zase děláš tlaky, Roštěnko? Jdi mi z cesty, ubožáku. Cože, u božáku? S těmahle hodinkama? Ani nejsi pravej Itál, ne. No a co? S tím italsko-americký styl. Co je? Páni, ta holka má fakt problém, kámo. Drámo, kámo, drámo. Musíš na tu malou čivavu zapomenout. Je čas vyrazit za kapitánem Selim. Dlouhý víkend právě začal a já se neobejdu bez kombinace ASS. Alkoholu, sluníčka, sexu. Pušit, Bombit, bombit, prát to tam hezky pod tlakem. tlakem. Už mi z toho šibe, tak padáme. No pojď. Ty šmejde. Sakra noha je. Budeš zdorovat dlouho? No tak. Dělej. No tak dělej. Zatracená práce. Snad to nebude další cedule. Pojď sem ty, dělej. Dělej. Sakra, co to? Můj máš krutký fix. Můj prut. This is the way to Partyland. Welcome to Partyland. May I have your attention, please? Welcome to Partyland. You just bought a one-way ticket to the party. Dneska zasuneme, kámo. To si piš. Sledujte, je tu narváno. Kapitán Celi opět má. Jdeme dovnitř. Dnešek bude nářez. Nazdar, kámo, jak je? Už se nemůžu dočkat. Já, co to je? Joey F. Tom tu má dnes koncert, brácho. Roštěnky, kámo, budou všude. Hele, hni sebou, potřebuji led. Hej, nazdar, Sally. Jak je, brachu? Máš to narváno, paráda. Na něco se tě zeptám. Co doporučíš mýmu kámošovi na zmírnění bolesti po rozchodu? Docela trpí. Jdi.
Pěkná, máš styl. Co třeba něco víc osvěžujícího? Mojito. Mojito, udělej nám 2. A pivo pro mýho parťáka Donnyho Diesla. Ty buchty znám, vezmeme je do baráku. Tamhle ty? Jo, ty 2. Bože, Díky, Sally. vážně se sem odváží přijít? No nic, budu si dál tančit a hledět si svýho. Hele, zapomeň na ně, brácho. No tak, je to minulost. Dobře. Kašlu na to. No konečně. Mojito, pivo pro Diesla. Na parádní víkend zdraví. plný Tak na explozí, zdraví, hoši. bando. Bum! Všechno zatím klape. Poslední léto před dokončením školy si užijeme ve velkým stylu. Ale neříkej. Na zítřek máš jachtu ty. Den nezávislosti v Zátoce. Bude to úžasný víkend. Bradforde, už prosím vyhraj, za 20 minut máme tu masáž. Hele, uvolně se stůl, zabereme ho. Ty si dej odchod. No podívejte se na něj, to jako vážně? Jste připraveni se namočit a vidět ty nejlepší kousky z celé Jersey Shore? Jo, co to? A sledujte ty melouny, nádhera! Neslyším vás? No tak, jo, to je on, přímo ze Seaside Heights, můj úžasný brácha, kterého jsem nikdy neměl. Jeho kámoši ho znají jako TCho, ale dámy ho nazývají Komplikace. Jo, komplikace. Jo, ale pamatuj, že se bavíme, jasný? Do toho Týsi! Do toho Týsi! Jo. Hele, TC, proč ti říkají komplikace? Když dámy vidí tohle, A situace se komplikuje. Dobře ty! Sledujte, z toho břicha by se dali servírovat drinky, jo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo! A tamhle jsou jeho kámoši od 2. třídy, Balzac a Jo, Donny! kámo! Jasná páka. Jo! Dobře, tak jdeme na věc, jo! Co se to tam krucifix děje? To je ten povol, co snižuje hodnotu nemovitosti tady na pobřeží. Ne na dlouho. Kam to jdeš? S dovolením. Jo! Tak jdeme na to, hoši! No jasně. Jde sem na věc! Hej! 1, 2, 3! Samý šmudly, jen samý šmudly. Sundej to! Sundej to! Sundej to! Sundej to! Sundej to! Sundej to! Počkat, vidím dobře? Padáme odtud. Jo, jdeme. Pojď. Máš problém, Gumo? Hele. Klídek, saláte, jenom se trochu bavíme. Je snad z cukru? S tebou se nikdo nebaví, Pako. Radši se vraťte do country klubu, fakt. Co uděláš, opičáku? U benchpressuješ nás? Poslyš, byla to nehoda. Vrať se laskavě na svoji soukromou plážičku. Hraj si se svojí partičkou. Pojďte. Neandrtálče. Co jsi říkal?
Já zapomněl, že nikdy nechodili na vysokou. Neomalený hlupáku. To znamená, že přemýšlíš jako jeskyní člověk. Mám to použít ve větě? Hej, mám tohle použít jako rektální sondu? Raději se uklidni. Tvůj táta policajt tě tentokrát nezachrání. Udělej mi laskavost. Neudav se tou stříbrnou lžící, co máš zaraženou v puse. No. Pus ho! Dělej! No tak, nech ho být! Přímo do koulí! Sakra! Sejmu ti ty jeden z krčku! JP! Počkej! Dostanu tě! Spencer! Zpomal! Kde je JP? Stát! Stůjte! Co se děje? Jdou po JP! Co to s vámi sakra je? Hej, chlape! Stůjte, šmejde! Co jste tam sakra vyváděli? Nebyla to naše chyba, Sally. My si Byla nezačali. to nehoda. Nerad postříkal tu holku vodou a oni ho napadli. Zase se pereš? Ne, fakt za to nemůžeme, tati. Pojď. Tenhle víkend slavíme Den nezávislosti. Máte se bavit a ne prát. Hele, mírněte se. Slyšel jsi mě? Vy všichni se trochu mírněte. Padejte. Pane Moretti, říkáme vám Radši pravdu. zmizte. Amatéři, pojďte si pro mě, studentíci. Nesaháš nám ani po pás. Možná vám nesám po pás, ale kuráže mám dvakrát tolik. Neskákej tam. Jdeme. Hej, hoši! Voda je v tuhle roční dobu super. Hlavni! Saláti! Jo! Mizera jeden. JP! Hej, kde jsi, kámo? Je docela snadný ho přehlídnout. Ozvi se, JP! Kde jsi, parťáku? Kámo! JP! Kde jsi, kámo? Hej, JP! JP! Vidíš něco? Ne. Mrkneme na druhou stranu. JP! Tady jsou. Tak dost, přestaňte. Tino. Nechte toho. Tak se jich zeptej. To oni ho pronásledovali, aby ho zmlátili. Budeš litovat, že jsi vůbec kdy vkročil do No Seaside. tak jenom klid. Jestli se někdo z vás rozpřáhne, zabásnu vás. Je to jasný? Je to jasný? Jo. Tak co se stalo? Je to vaše chyba. Neřekl jsem mu, ať tam skočí. Nemůžu za to, že vás nenaučili plavat. Hej, přestaň! No tak dost! Tommy, vezmi Bradforda a Spencera a počkejte na mě u auta. Pápa. Posaďte radši do auta. Jste mrtví.
Ty jenom měl bys mít rozum. Všichni mějte rozum. To myslíš vážně? Necháš je z toho vybruslit? Nechte to laskavě na mě. Fajn. 50. Tak co? Nic. Ty si co je s tvým tátou? On snad věří Bradfordovi a ne nám. Já nevím, kámo. Možná ho štvu. Po smrti mojí mámy se nějak změnil. Už je to víc než 5 let? Jo, ale ať udělám cokoliv, nic mu není dost dobrý. Možná bys měl nastoupit na policejní akademii. No co? Hele, určitě tě má svým způsobem rád. Bejt s tátou takovýho vejlubka, jako seš ty, není žádnej med. No jasně. Pořád nic? Ne. Poslal jsem JPmu asi 10 zpráv. Vždycky se mi vrátí. A kapitán Silly říká, že už se do baru nevrátil. Třeba si jen namočil telefon. Něco se mu stalo. Ne, to není možný. Byl jsem s tím klukem v plaveckém týmu. Uměl pádlovat jako nikdo jiný. Jo. Píše JPho brácha, že o něm taky nic neví. Nejspíš je po něm, hoši. Přístavní hlídka 2, zatím nic, veliteli. Budeme mít oči na stopkách, je to prcek. Mohli bychom ho přehlédnout. Rozumím. Právě včas. Na místě, kde stojíte, bude hrací pole u 18. jamky se 180-stupňovým výhledem na Atlantik. Slíbil jste mi pokrok. Zdrželi jsme se, ale vše jde správným směrem. Ty pilony ještě ani nejsou zabetonované. Co vás brzdí, svaz? Měli jsme menší problém s nařízením radnice, ale věřte mi, když říkám, že všechno je vyřešené. To už jsem slyšel. V úterý mám schůzku s akcionáři. Potřebuji svým investorům něco ukázat. Cítím, že se blíží ultimátum. Čtete mi myšlenky. Ty pilony musí být zabetonované do 4., což je zítra. Jinak zarazím financování. Buďte bez obav. Věřte mi, klapne to. Pane, nevím, co se včera stalo, ale vypadl hlavní přívod elektřiny. Máme trochu zpoždění, ale opravíme to, doženem to, nebojte. Když jsem ve skluzu, jsem rozmrzel. Poslední člověk, který mi zkazil náladu, tedy nesehnal práci několik let. Musel se uživit z podpory. Dceru mu vylili z univerzity, prostě to komplet odskákal. Na vašem místě bych se mě snažil učinit šťastným. Halo? Halo? Tak to nakopni. Zdvojnásob vrtný čas. Šéfovo nařízení. Žertuješ, Richie? Už teď jsme přes limit. Ti ve městě mají problém. Ať si ho vyřeší. My uděláme, co nám řeknou. Jak myslíš? Nažhav tu krásku. Pátrání po zmizelém obyvateli Seaside Heights Johnu Pellegrinovi bylo odvoláno. Dle vyjádření úřadů se pravděpodobně utopil, ačkoliv tělo nebylo nalezeno. Na našeho JPho. Odpočívej v pokoji. Na JPho. Ty kluci jsou mrtví. Nuky. Slyšeli jsme o JPM. Mrzí mě to. Jo, ten šmejt, Bradford. Podpálil bych mu barák. Ale nejdřív ty šprty podrobíme waterboardingu. Chlapi, klídek. I když bych je z toho rád obvinil, nebyla to jen jejich vina. Takže JP, že se utopil? Zapomeňte, lepšího plavce než JPho jsem neznal. V životě jsem neviděl někoho takhle kopat nohama. Polly má pravdu. Rozhodně se neutopil. Něco zatím vězí. Myslíš, že na něj něco zaútočilo? Jako co? To nevím. Třeba ten Rejnok, co zabil toho Angličana. Přece toho, jak lovil krokodýly. Ne. Třeba žralok.
Žraloci u pobřeží nejsou tak vzácní. No tak, TC, nejsme na Floridě, nevymýšlej si báchorky. Připadá ti tohle jako báchorka? Dobrá. Tak co podnikneme? Mám nápad. Pojďme. Mimochodem, neviděli jste teď někdy Monique? TC, co chceš dělat? Držet noční hlídku? Tak nějak. Jo, to je ono. Bum, zlato. Jo, kámo. Odkud to všechno máš, člověče? Co neřeš? Dělbuchy. Rachejtle. Pane jo, skvělá munice. Tak fajn. Pojďte. Paráda. Pojď, kotě. Co jsi nepochopil na ruským kole? To, že už tě nechci nikdy vidět? Nebo to, že ti uříznu koule a ogriluju se je nad ohníčkem? Ani jedno. Pusť mě. To je fakt pitomej nápad. Je to kvůli JPmu. Tak jdeme. To bude pěkný průšvih, jestli nás chytěj. Nechytěj nás, jasný? Lidi, sledujte. Co tady dělá ta loďka? A proč je celá od krve? Nejspíš je to jen omáčka na špagety. Co je? Můj táta nikdy nerybařil bez těstovin. Nejsou to Vinnyho věci. Jakýho? Toho jednobokýho? Ne, kámo, Vinnyho banána. Banán je na Floridě, kámo. Myslel jsem Vinnyho Knucklese. Knuckles je mrtvej. Musí to být loďka Vinnyho bumbáce. Vy jste hlupáci. Je to Vinnyho kraba. Jasně. Dobře, když je to jeho člun. Tak kde je Vinny? Hele, bacha, tady ve vodě něco plave. No sakra. Bože, co to je? Já nevím. To je Vinny krab! Co? To sakra vyvádíš? Nemůžeme tu Vinnyho nechat plavat. Musíme ho nechat normálně pohřbít. Vážně? Jen ho spopelní a vysypou ho zpátky do moře. Ušetříme jim spoustu práce. Vy jste se pomátli. Co když ho nebudou chtít spopelnit, ale pohřbí ho normálně v rakvi a zakopou do země? Holí, tenhle zbytek trupu do rakve nedáš. Vypadalo by to šíleně. Žralok! Páni! Jsou všude! Donny, vyndej návnadu. Vzal si návnadu, ne? Co třeba trochu proteinu? Hele, opovaž se. Ne, tenhle protein si šetřím pro dámy, no tak. Jo, zbláznil ses? Co, bez něj nevyjdu Chceš z domu. nalákat žraloky na proteinový tyčinky? Nic neodolá energetický tyčince s příchutí burákového másla. Tak a jdeme na věc. Dělejte! Do toho, kámo. Dělej, podpiš si! Připravit k odpalu! Chcípni ty, jeden šmejde! Tady máš další. Rychle, jsou všude, podpište si! Jo, připravit k odpalu! Jo! DJ, makej! No tak dělej! Chyťte se mě! Dělejte! Vytáhněte ji! Dělejte! Poslouchejte ho! Víte! Jo! Já se pozvracím! Hele, už odplouvají. No tak ať! Víte co? Vy si dělejte, co chcete. Ale já je dostanu. A co pak to nestačilo, TC? Jeden z těch žraloků zabil JPho. Tohle jim teda nedaruju. Ale jak je chceš zastavit, brácho? Potřebujeme člun.
Tady, to je on. V klidu, nastartuju. No, nazdar. Dámy? Díky. Proč je na tomhle člunu fotka Bradforda s tou jeho blonďatou čouzou? Protože mu patří. Cože? Proč chceš ukrást Bradfordův člun? Protože je to vůl. Chceš mě poučovat? Bože. Lidi, pospěšte si, ti žraloci nám uplavou. Kde ses tohle naučil? Kde jinde než na YouTube? Už tuhle věc někdy řídil? Kde pak? Ale v GTAčku na PlayStationu válím. Jaký v tom může být rozdíl? Proboha, my umřeme. Hele, poslyš. Jo? Tohle není hra, uhni. No tak ty si, nech mě Nikdy řídit. si to nedělal. Necítíte někdo benzín? Auto řídím pořád. Cítím benzín. Hej, lidi. Člun si neřídí. Lidi. Co dělá? Říkám ti, dělej, Lidi. pust mě, slyšíš? Vím, co dělám. Hele, žralok! No tak, Uhni, nech mě tak řídit. uhni. Mám to. Říkám ti, že s tím řídit budu já. Slyšíš? Co já? Všichni ven ze člunu, všichni ven! Padejte do člunu! Sakra! Sakra! Padáme! Bouchne to! Rychle ven, padejte na molo! Dělejte, zdrhejte! Vypadá to, že situace se zkomplikovala. Umírám hlady. Co vy? Díky. Pane Moretti, nemáte tady kousek salámu, polívku nebo salát? Umírám hlady. Co blázníš? Proč? Pouta? Vážně, tati? Odpálil si člun. To je zlovolné páchání škod, žhářství. Říkám ti, že to byla nehoda. Přestaň mi odmlouvat, Tino. Chápu, že jsi celý špatný ze ztráty kamaráda, ale to tě neopravňuje porušovat zákon. Nejde jenom o tohle. Tady nehrajeme žádnou počítačovou hru, Tino, ale bavíme se o tvém životě. Tati, ty mě neposloucháš. JP se neutopil. Napadl ho žralok. Je jich tam venku spousta. Nejsou to obyčejní žraloci, táto. Mají bílou kůži, červený oči a obří ploutve. Jeden z nich zabil Vinnyho. Vinnyho bez voka? Vinnyho kraba. Bílá kůže, červené oči? To je pěkná báchorka, Tino. Říkám ti pravdu, táto. Vinnyho člun je u vlnolamu. Přesvědč se sám. Moretti volá přístavní hlídku. Přístavní hlídko, hlaste se. Slyším vás, veliteli. Neviděli jste dneska Vinnyho kraba? Nejspíš rybaří u vlnolamu. Ne, pane. A nenahlásil někdo jeho zmizení? Také ne, pane. Rozumím. Slyšel jsi? Nic. Nula. Takže co teď? Co teď? Budu muset navštívit pana Doulena a laskavě ho požádat, aby nezažaloval mého syna a jeho vykutálenou partičku. Příště, než vyhodíš do vzduchu člun, zjistě si údaje o registraci, protože loď, kterou si odpálil, patří panu Doulenovi, Walteru Doulenovi, který má tu moc, aby tě za tohle poslal za mříže. To chceš, Tino? Chci, aby si mi věřil. Tak co ti řekl? Že nás zve na pizzu a na pivo. Co mi asi tak řekl? Musíme něco podniknout, brácho. Buď bez obav. Ještě to neskončilo. Dej mi pusu. Hej! Kam zmizel?
Já nevím. Ryane. Podívej. Co to? Ryane! Budeme soupeřit s Hamptons. Proměním Jersey Shore v dovolenkovou meku, luxusní relaxace a zábavy na úrovni. A na začátku všeho bude plážový klub. Je to pěkné, ale někteří lidé jsou spokojeni s tím, jak to je. Máte 16 kilometrů nádherných bílých pláží s modrou oblohou. A čím se za to město může pochlubit? Soutěžemi Miss Mokré tričko a koláči. Je třeba, aby Seaside Heights využilo svůj potenciál. To zní jako upřednostňování bohatších. Jde o zvelebení. Opravdu? Měl byste být rád. Vám zatraceně usnadním práci. Méně zločinu a lepší sorta lidí. Walter, myslím, že zvládnu pár výrostků, co se potřebují odvázat. Nezapomínejte, že rodiny některých z nich pomohly tohle město vybudovat do dnešní podoby. Nejde o ně, ale o to, co reprezentují. Co reprezentují? My tomu tady říkáme kultura. Omlouvám se, nevěděl jsem, že stojíte o kulturu. Dopřeju vám galerie umění a hudební podniky. Vážně stojíte o další chuligány, hospodské rvačky a o další... Itali? Chtěl jsem říct zloděje. Jako jsou ti, co ničí cizí čluny. O tom jsem s vámi chtěl mluvit. Walter, můj syn teď prožívá těžké období. Ano. Ten nebohý Lilliput utopil se. Chápu, bylo to strašné. Slyšel jsem, že mi neoprávněně vstoupili na pozemek. Dobrá. Jako otec bych vás, co by otce, chtěl požádat, abyste vůči nim nevznesl obvinění. Jak se říká, že ano, ruka ruku myje. Zůstaňte naladěni na vlnách Jersey Shore. Celý tento týden slavíme Den nezávislosti. Ozvu se vám tak za hodinu. Platí? Tak jo. Myslíš, že nás poslechnou? Lidi se to musí dozvědět, tohle je nejlepší šance. Pardon, přejete si, hoši? Hele, potřebujeme, aby někdo v rádiu lidi varoval, aby se drželi dál od vody. A jaký je k tomu důvod? Žraloci, kámo. Žraloci jak blázen, drácho. Byli jsme na vlnolamu a je jich tam celý hejn. A umírají lidi. A to vám mám jednoduše věřit? Víte co, zavolám na policii. Schválně, co mi řeknou. S policií jsme mluvili, teď jsme tam byli. Nechte mě hádat, nevěří vám. Prosím, ty nám musíš věřit. Prostě řekni lidem do éteru, co se tu děje. Promiňte, hoši, ale nemůžu, dokud nepromluvím se správními orgány. Je mi líto. Když dovolíte, musím se vrátit k vysílání. Díky. To šlo skvěle. Sklapni. Koho ještě musíme varovat? Například Centrum pro seniory v přístavišti. Přemýšlíš? Důchodci neplavou, ale hrajou společenský hry. A co jachtarský klub? Mají přece soukromou pláž, ne? To myslíš vážně? Neuvěřej nám ani slovo. Ne. Musíme to aspoň zkusit. Je to správná věc. Pojďme. Ale podívejme, pokrevní bratři Salámové. Doufám, že jste nám přivezli pizzu. Pokud ne, budu muset zavolat ochranu. Máš na čele divnou žílu, která vypadá, že každou chvíli praskne. Odpálili jste člun mého kámoše. Byla to nehoda. Poslyš, chceme si s vámi promluvit. Tak fofem. Pakouši. Musíte uzavřít klubovou pláž. Hned. Děláte si legraci? To je nějaký vtip? Ne, tohle není vtip. Voda je zamořená žraloky albíny. Žraloky. Jo, žraloky zabijáky, kámo. Jeden z nich zabil JPho. Já chápu, že vaše mozkové buňky jsou absolutně mimo z toho gelu na vlasy, takže budu mluvit pomalu. Johnny Pellegrino se utopil. Klídek. Už se třesu.
Co kdybyste šli dělat něco užitečného? Upečte mi pizza kapsu. Se sýrem navíc a černými olivami. Budeš litovat. Vy jste ještě tady. Už teď lituju. Pojďte. Za chvíli začne koncert Joeyho F. Towna. Mám nápad. Pojďme. Jdeme honem. Žraloci. Hlásím se vám z Jersey Shore, kde vystoupí Joey F. Town, bývalý člen NSYNC, takže za okamžik. Moc se těšíme. Teď ne. Promiň. Tohle má být místo pro koncert? Chtěl jsem, abys mě dostal někam na promenádu do Atlantic City a ne do Seaside Heights. Tohle je ostuda. Justin by se s tímhle nesmířil. Díky bohu, Joey F. Town. Můžeme prosím na slovíčko? Nedávám autogramy před vystoupením, jasný? Ne, my ale nechceme tvůj autogram. Proč ne? Potřebujeme, abys lidi do mikrofonu varoval a řekl jim, co se tady děje. Ve vodě jsou zabijáci, žraloci albíni s bílýma ploutvema. Prosím? Počkat, s bílými ploutvemi zabijáční žraloci? Jo. No to se povedlo. Kde jsi ty kluky sehnal? Já nevím. Vy jste vážně... No nic, musím jít. Myslíme to vážně. Joey, moje máma tě miluje. Dámy a pánové, Joey F. Town. Vítejte, dámy a pánové, mám velkou radost, že jsem v Seaside Heights. Jo. Fajn, dámy, tohle je pro vás. Právě sežral žralok. Vážení, nebudete tomu věřit, ale Joeyho F. Towna, bývalého člena NSYNC, před očima všech sežral žralok. Všichni oslovení byli událostmi otřesy. Strávil jsem na té pláži celý život a nikdy jsem tohle neviděl. Bylo to hrozné. Vynořil se odnikud. Žralok. U nás v Jersey Shore. Jako Moby Dick. Z ploutví. V tuhle chvíli je moře plné rybářů, snažících se ulovit žraloka, který zabil legendu Joeyho F. Towna. Vím, co jsme viděli. Chňap po něm přímo z vody. Musíme něco podniknout, ale nikdo nás neposlouchá. O žralocích bych vám mohl vyprávět, až vám z toho budou stát chlupy v rozkroku. Jako když jste prvně dostali vejprask. Viděl jsi je taky? V roce 1916 pracoval můj děda na výstavbě první místní promenády. Spousta práce. Na svou dobu obrovský podnik. To léto přišla vlna veder. Chlápek jménem Ben a dál nevím, si šel zaplavat se svým psíkem. Házel mu míček a sledoval ho, jak nadšeně aportuje, ale z ničeho nic prý začal křičet a máchat kolem sebe rukama. Lidé si nejdřív mysleli, že vtipkuje, ale pak začal plavat jako raketa, tam a zpátky. Zaútočili na něj. Když zvedl ruce podruhé, měl už jenom jednu. Zaútočili na něj žraloci bělaví. Celé hejno se usídlilo přímo u promenády. Lidi o tom vyprávěli jako o žraločím útoku na Jersey Shore. Večer po dokončení výstavby promenády si můj děda Sally a jeho místní parťáci vyrazili ulovit jedno z těch monster. Řekli si, že si pořídí pár trofejí, u kterých by se lidi mohli vyfotit. Tak vyrazili na moře v malé kocápce s rybími hlavami a ovčím sýrem, aby ty šmejdy přilákali. A čekali. A čekali tak dlouho, nemluvě o těch pár lahvích grapy, že usnuli na člunu. Na dobrou hodinku vytouli. Žraloci při lovu spoléhají na vibrace. Jenže zrovna můj děda Sally, jak říkala moje babička, rusere come una mucca. Co to znamená? Chrápal jako kráva. Počkat, krávy chrápou. Ten žralok je vystopoval podle vibrací jeho chrápání.
a při masivním útoku narazil do dědova člunu, takže ten sletěl do vody. A co děda? Vyškrábal se nahoru, ten obří žralok se řítil přímo na něj. Zamířil rychle harpunu a prásk. Trefil ho do levého oka. Proč do levýho? Protože to je oko ďábla. Tady je. V dokonalém stavu. Tak to je teda nářez. Tak počkat. Říkal si, že tenkrát stavěli promenádu, viď? A taky to, že žraloky přitahujou vibrace. To je ono. O čem to tu mluvíš, kámo? O tom, že žraloka albína si nejspíš nikdy neviděl, protože žije daleko uprostřed oceánu. Možná až na mořském dně. Není možné, že by zavítali až do Jersey Shore. Pokud by je něco nepřilákalo. Stejně jako posledně. Vibrace z Doulenových vrtů, ale teď je to mnohem horší. Větší stavba? Větší žraloci. Kluci! Kluci! Hej! Musíte jít hned se mnou. Zlato, co se děje? Jde o Nuky. Úplně se pomátla na rozumu. Díky, Sally. Musíme pádit. Jo, díky, Sally. Fakt zajímavý. Už toho tady mám opravdu plné zuby. Vypila 15 panáků želé s vodkou. To je pěkná ostuda, kámo. Hej lidi! Pizza je tu! Hele. Nemluv jí do toho, kámo. Dej si odchod, šmejd. To je k popukání. Střevní komplikace bude mě říkat šmejde. Nemáš sedět za to, že jsi mi odpálil člun? No jasně, já zapomněl. Tvůj táta policajt za tebe zase složil kauci. Že jo, nulo. Máš pravdu, díky. Nuky, pojď. Chci tančit. Aspoň jí nech, ať dokončí svou exibici. Mám slíbený taneček na klíně. Tvůj obličej! Ty bláho, ten ho teda sejmul, kámo! Jdeme. Dobře. Počkej, netahej mě. Váš čas vypršel. Tohle místo se od základu změní. Co to sakra vyvádíš? Proč tak prudíš? Jen jsem se chtěla trochu bavit. Jo? Tak ty se bavíš, chováš se jako coura. Prosím tě, jako by ti na tom záleželo. Kde máš D'Angelu? Někde se ti zase péleší? Řekl jsem ti, že si z té noci nic nepamatuju. Jo, ale já ti nevěřím. Ty jsi jen prolhanej, mačistický zmetek, nic víc. Tak to prostě je. Jak myslíš? Jak myslíš? Trhni si nohou. Nuky, drž se zatančíme si spolu. Pojďme domů. Jo, páni, kde jste se tu Odtančíme k vzali? autu, jo? Odtančíme, jo. Jak vidíte, není důvod k panice. Žralok, který zabil Joeyho Eftouna, byl chycen. A kdo jste vy? Jsem mořský biolog. A tenhle žralok je Carcharinus leucas albus. Tedy říkáme mu žralok bělavý. Věříte, že tenhle žralok zabil pana Eftouna? V první řadě je žralok bělavý albín nesmírně vzácný. Obvykle žije v hloubkách více než 600 metrů a zřídka je spatřen tak blízko u pobřeží. Je známo méně než 10 případů, kdy někdo zahlédl žraloka bělavého. Proto je velmi pravděpodobné, že ten samý žralok zabil pana Eftouna. Tedy, že je to přímo on. Dokažte to. Strčte mu ruku do chřtánu a přesvědčte se.
Jménem svojí firmy bych těmto nesmírně statečným mužům rád věnoval šek na $20,000. Za ochranu obyvatel Seaside Heights v dnešní den nezávislosti. Díky. No, páni. Moc vám děkuji, Waltere Doulene. Petriku, můžeš na slovíčko? Jsem uprostřed. Soukromně, prosím. Hned se vrátím. Vysvětli mi, proč otvíráš pláže? Nejsi v obraze. Podívej se, tamhle nebezpečí pominulo. Že jste chytili jednoho žraloka? Ne, chytili jsme žraloka, co zabil Joeyho Eftouna. Aha, takže si myslíte, že byl ve vodě jediný? Niku, žraloci se tu rodí po generace. Nikdy s tím nebyl problém, možná až na pár pokousaných surfařů. Petriku, poslouchej, my se tu nebavíme o náhodných útocích na surfaře, ale o tom lidožroutovi. Vyskočil z vody, popadl Joeyho Eftouna a vrátil se zpátky do vody. To je záměrné a brutální zabití. Šlo o ojedinělou tragickou nehodu. Na stanici máme nahlášeno několik zmizení osob, takže se obávám, že ve vodě je víc takových žraloků. Můj syn říká, že jich včera viděl několik. Měl jsem ho poslechnout. Proto doporučuji uzavřít všechny pláže a posílit hlídky u všech vchodů a východů v okolí promenády. No tak zbláznil ses. Na každý svátek se tady někdo utopí. Mládež se opije a jde plavat, je to tragické, ale vážně ode mě očekáváš, že teď, když slavíme Den nezávislosti, všechno uzavřu a zapříčiním paniku? Víš, jaký chaos to způsobí a co to udělá s biznisem? Nevnímáš, co ti říkám o těch žralocích? Musím ti připomínat, že tvůj syn byl včera zatčen v přístavišti na pozemku města, mohl by klidně vznést obvinění, pochop to konečně. Výjimečný stav skončil, ten žralok je mrtvý. Jasné? Případ uzavřen. Kapiš to, pane Itale? Jasně. Děkuji, omluv mě. Teď, když byl žralok, který zabil Joeyho Eftouna chycen, pláže jsou otevřené a lidé připraveni na tuhle strašnou tragédii zapomenout. Viděl jsi seismický záznamy? Proč? Trochu jsme to přepískli. Včera si chtěl, abych strojnásobil otáčky a teď se ti zdá, že jsme to přepískli. Hele, žádnej stres. Zítra zabetonujou pylony. Radši se starej, kde utratíš tu tučnou prémii. Žena si chce vyrazit do městského divadla. Na Fantoma. Nic pro mě, kámo. Já vyrazím do Vegas. Co je to? Nic. Jak nic? Tamhle. Co pak to nevidíš? Co je to? Nejspíš velká treska. Koho to zajímá? Jeden nezávislosti a mě čeká grilovačka. Richie, říkám ti, že ve vodě něco je tamhle. Půjdu to zkontrolovat před vrtáním. Majku, kam jdeš? Říkám ti, že tady dole něco je. Jdu to omrknout, vrták počká. Majku. Majku, vylez, stojni si pro věci a padáme, umíráme hlady. Dobře, už jo, kam pořád tak spěcháš? Dělej, Majku. Já říkal, že tam nic není. Co to? Majku! Richie! Majku! Majku! Něco mě dostalo, Richie! Majku! Vytáhni mě, dělej! Majku! Majku! Jak to teda máš z nuky, brácho? Buď bez sebe nemůžete bejt, nebo tančí Bradfordovi na klíně. Ten náš nevztah trvá snad už přes rok. Jo, podělal jsem to, no a? To jo. Myslíš? Jenom jsem tak postával v klubu a najednou přišla D'Angela a začala se o mě otírat. Co jsem měl dělat? Řekni, Nuky, co k ní cítíš, to je vše. Možná jenom hraje uraženou, kámo. Říkám ti, že ta roštěnka je do tebe blázen. No jasně.
Tak už to hoď za hlavu. Buď se jí omluv, nebo se zbal jinou. Myslím, že tohle nechce Polly. Nebo snad jo? Poslouchejte, vy chytráci. Už máme dost starostí s těma žralokama, další nemám zapotřebí. Máme napumpováno. Jo. Jste připraveni? Jo. Tak pojďte, dáme se do práce. No tak vyrazíme. Odpoledne vezmeme jachtu do zátoky. Plnej bar, našláplá muzika. Přijďte, co vy na to? Číslo doku je vzadu. Tady vzdušná hlídka 1, vše v pořádku. Tady přístav 2, nic to není. Rozumím. Vím, co mám hledat, jasný, Hledej vím roštěnky. Tady komplikace. Máte něco? Ne, nic. Ale pátráme. Dám ti echo, kdyby něco. Ty jsi, musím s tebou nutně mluvit. Teď ne, D'Angelo. Hele, tenkrát tu noc jsme spolu nic neměli. Já chtěla, ale ty si vytuch a já usnula v tvý posteli. To je všechno. Omlouvám se. Vážně. Hej, D'Angelo, pojď honem. Zatím ty jsi. Spal s D'Angelou a já s ní chodila na střední. Jak to mohl udělat? Poslyš, nic ve zlým, ale tihle frájové jsou naprosto marný. To teda jo. Připadám si jako blbka. Hned se zabouchnu, protože mě přitahují svaly a pevné břicho. O vlasech ani nemluvím. To přece není všechno. Já vím. Měl by se o tebe postarat. To mi povídej. Co děláš dnes odpoledne? Proč? S kamarády vezmem jachtu mou jachtu do zátoky. Bude legrace. Pojeď s náma. Není to náhodou proti pravidlům? Pro krásnou holku jako ty je třeba pravidla porušovat. Hele, ta vypadá dobře. Hej, poslyš, zlatíčko. Vím, že si chceš schladit to svoje sexy tělíčko, ale radši se drž dál od vody. Páni, jsou jako opravdický. Trče. Páni. Co jsem proved? To nejhorší. Co? Radši příště přemýšlej. Tak, nastupovat. Holky, nechte si kabelky a věci v kajutě, jo? Solidní zboží, viď? To by mohlo stačit. Určitě je to dobrý nápad. O čem to mluvíš? Plout do zátoky s těmi žraloky ve vodě. Tohle jsme přece plánovali. Víš, jak jsem musel otčímovi líst do zadku, aby mi tuhle jachtu půjčil? Já ti nevím. I kdyby tam byly tisíce žraloků. Tahle věc je tank. Nic na nás nemůže. Navíc přichází výjimečný host. To je vtip? Jak tomu ti paka říkají? Dávačka? Chápu. Skončíš v pekle, kámo. To už jsem dávno prošvih. Ta loď je tvoje? Jo. Vypadáš fakt báječně. Já vím. Pojď, nastup si. Dobrá. Udělej si pohodlí a dopřej si šampaňský. Pomůžu ti. Spencere, pomohl bys tady té krásné dámě? Samozřejmě. Pane bože, fajn. Bon voyage. No tak to rozjedeme! Tick-tock, and the world keeps spinning. Tick-tock, and the world keeps spinning. And the world keeps spinning. Tick-tock, yeah, the world keeps spinning. The world keeps spinning.
Tick tock, and the world keeps spinning. And the world keeps spinning. And the world keeps spinning. Don't believe what you see on the TV screen or anything that you read in the magazine. Kinda hard when you ain't never had a thing. Look in Shorty's eyes, you can see that he have a dream. See, we will tell him get the money cause it's about the cream. By any means, guess the dude really got a scheme. See, he addicted to the fast life. Had no cash when he passed through his past life. Yeah, he did a little wrong, never asked twice. Top of the world, do you really know what that's like? Having such a good time when the fun stops. Walking from the club when he... Tak sleduj, koče. To je Valcha. Uděláš si fotku? Ta půjde do alba vymakaných pešáků. Jo, zlato! Pomoc! Pomoc, můj bože! Pomoc! Pomozte mi! Pomoc! Musíme ty holky zachránit. Jdeme! No, sakra, pitomí boty! Všichni z vody! Žraloci! Dostaň je na břeh, rychle, pospěš si! Všichni ven! Honem, mládeži, poběžte! Honem, honem! Můj hrdino! Díky! Díky! Pomoc! Pomoc! Co jste viděl? Bylo to šílený. Seděl jsem na pláži a z ničeho nic se vynořil velký bílej žralok s krvavě rudejma očima. Šel byste znovu do vody? To je vtip? Vždyť tam nejsou sprchy. Bušit, bombit, prat to tam. Dobrá práce, hoši. Díky bohu, že jste v pořádku. A kde je Nuky? Kde sakra je? Teď mi poslala zprávu, že je v zátoce. V zátoce? Jo, s Bradfordem na jeho jachtě. S tím šprťounem? Jo. Na lodi? Mezi těma potvorama? Do toho. Běžte. Pohyb. Kam se jde, kámo? Jde se pro moji holku. Pojďme. Buď opatrný. Na Jersey Shore útočí žraloci. Několik lidí zahynulo, desítky mají zranění. A to vše v Den nezávislosti. Varujeme všechny, od Sandy Hook po Beach Haven včetně. Držte se co nejdál od vody, lidičky. Tak, popadněte, co unesete. Ty jsi, táta ti za tohle utrhne hlavu. Já to risknu, Pauli. Jdeme na věc. To je ono, kámo, tak se mi líbíš. Tak, pospěšte si. Máme všechno? Skoro. Ne. Teď máme všechno. Bez obav, brácho. Pomstíme tě. Jasně, uděláme z těch šmejdů rybí stejky. Snad nechceš nastartovat policejní člun s pomocí drátu? Jasně, že ne. Nech to na mě. Razíme! Není to zátoka, ale stačí to, kapitáne? To vypadá dobře. Spust kotvu. Rozkaz, kapitáne.
Ahoj. Ahoj. Některé holky se jdou koupat nahý. Jo, ale beze mě, cukrouši. Takhle to tu chodí. Nejlepší jídlo, nejlepší pití, nejlepší všechno. Já nemůžu. Jasně, že můžeš. Měla bych zapracovat na opálení. Tolik sluníčka nesmí přijít na zmar. Když dovolíš, Díky, ale zvládnu to raději sama. jde o TCho, viď? Nemůže ti dát ani z poloviny to, co já. Chceš každý den nový boty? Klidně. Nový šaty? Klidně. Stačí mě požádat. TC ti bez slevových kuponů nekoupí ani pizzu. Proč jsou kluci jako ty takový materialisti? Protože nám všechno patří. Přijď za mnou na sluneční palubu. Plavky nepovinný. Jo, stavím se. Hej, kámo. Máme problém. Co to tu sakra vyvádíš? Penelope! Jenom se trochu pohádáme a ty se hned taháš s tou fuchtlí? O čem to mluvíš? S jakou fuchtlí? To budu asi já. Proč ji taky nepozveš na sluneční palubu? Plavky nepovinné. Neřekl si to? Dělal jsem si jen legraci. Co pak se děje? Už mi nechceš namazat záda? Teď mi lekce kickboxu přijdou aspoň vhod. Hahaha, slyšíš to? Nakope ti zadek. Ne, já mluvím s tebou. Bradforde. Za tebou! Za tebou plave žralok! Myslíš, že ti na to skočím? O můj bože! Vytáhni kotvu! Nastartuj loď! Bože! Mizíme! Startuj! Snažím se! Všichni rychle pojďte na prostředek lodi! Nestartuje to! Co děláš? Co to Zavolám děláš? otčímovi! Bez signálu, to snad ne! Vypadni! Pitomí! Žraloci! Nechce se tomu! Nastartuj! Nejde to! A co kotva? Koupím novou! Spencer, kde mám kabelku? Zavolám pomoc! Všechno je dole! Mrkni se do kajuty! Au! Destekno! Co to sakra bylo? Destekno! Pomozte mi někdo! Zasekla jsem se! Nemůžu vyndat nohu! Jděte od toho zábradlí, zmizte! No tak, honem! Jděte odsud pryč, jděte! Honem, pojď! Zmizte rychle odtud! O můj bože! Zmizte! Jděte na věc!
Páni, sledujte to. Bože můj, potápí se. Polly! Dostaň nás trochu blíž! Jasná věc. Vydal jsem ta povolení pod podmínkou, že omezíte vrtání. Vydal jste ta povolení, abych zafinancoval zvelebení vašeho města. Oba jste to věděli? Co? Co chcete? Městská vyhláška platí od roku 1916. Ve světle důkazů, že podvodní výstavba v okolí promenády může narušit lokální podmořský život, jsou veškeré vrtné práce pod hladinou přísně zakázány. Neslyšel jsi o tom, Petriku? To já podstupuji rizika, příteli, aby vy jste sklidili zisky. Kde pak? Prý jste Petrika uplatil kvůli těm povolením. No tak moment. I když jsi viděl, že tu umírají lidé, Petriku, nechal jsi ho pokračovat ve vrtání. Nezastavil si to. Aby bylo jasno. Varoval jsem ho před vrtáním. Kde pak? Teď už je pozdě. Dozví se to veřejnost. Hele, příteli, nezapomeňte, ruka ruku myje. Já mám ruce čisté. Hele, tamhle jsou. Tady jsme. Ploutve ve vodě. Jde se na věc. Jo, zbraně. Tu máte. Jo, díky. Tady máš zlato, jdeme na to. Musíme je dostat pryč od jachty. Tamhle je. Sejmi ho. Šmejdi. Prásk. Dostala jsem ho. Skvělý zásah, zlato, sejmi je. Jo. Na ně jsou všude. Pane jo, sledujte to. Nesnáším vás. Jo, beru tam pod tlakem. Za JPho. Bacha za tebou. Seznamte se s mojí kámoškou. Ta potvora mi proděravěla botu. Teď jsem si je koupil. Woohoo! Polly, dostaň nás vedle nich. Takhle? Opusťte loď honem! Nuky! No. Kde je sakra Nuky? Jak to mám kruci vědět? Nuky! Nastupovat! Počkej, Podej mi ruku. Maličkost. Pospěšte si! Máš pěkný boty. Pohněte! Pohodě, Jsi v kámo. pořádku? Pomoc! Je tu někdo! Nuky! Ty jsi! Jsem tady dole! Pomoz mi! Ty jsi! Bože můj! Zasekla se mi tam noha! Dobře, hned to bude, neboj se. Už jdu. Fajn! To je ono! Promenáda čelí útoku. Opakuji, bílí žraloci útočí na promenádu. V žádném případě sem nechoďte, lidičky. Vypadněte z toho vola, sakra! Honem! Rychle! To je ono! Ty jsi! Proboha, žralok! Je to žralok! Šmejde! Bože! Bože můj! O můj bože! Přišel jsi pro mě? A pro pár dalších krásek. Na téhle lodi už zbývá jen jedna. Miluji tě, Nicolino, Angelo, Santa Maria. Já tebe taky. Gino Giuseppe Santino Moretti.
Pojďme. Pána. Padáme. Pryč odsud. Dobře. Drž se. Co myslíš, Zlato? Zvládneme to. Až po tobě. Ruku. Pojď, Je holka. povšem, Zlato. Pojď, Zlato. Holky. Jsi pašák. Jste v pohodě? Padáme rychle odtud. Moment, počkejte na mě! Nechal bych ho, ať se potopí i s lodí. Nemůžeme ho tam nechat. To myslíš vážně? To je právě rozdíl mezi jimi a námi. Dostanu ho, bacha! Dělej! Jsi v pohodě? Žraloci byli spatřeni v přístavu. Všem jednotkám, hlaste se. Jdeme na ně, hoši! Už se řítíme. Už je mám, jsou hned za rohem. Jsou tady vepředu, nás neviděsej. Dostaneme ty šraloky. Polí zpomal člun. Tohle smákneme. Hele, jednoho vidím. Nikdy jsem ze zbraně nestřílel. Je to jako vodní pistole, co trochu víc kope. Nuky, jsi připravená? Do toho! Dělej, to je ono. Dobrá trefa. Já ti ukážu. Ti šraloci nemají šanci. Kryjte si záda. Tamhle je další. Jdeme, honem, všichni pryč, honem, vykliďte okamžitě, molo, zmizte! To mi tady máš, vezmi si to. Tu máš. Odpal ho, šmejda. Rozstřílej ho. Jo! Zásah, tak se mi to líbí. Odvrátí to. Honem, plavte! Plavte! Pomozte mi. No tak plavte! Pomoc, už nemůžu. Hej, Týši, to je tvůj táta. Došli mi náboje. Co ty, Poli? Konečná. Hej. Musíš se trefit. Usmíj se, ty pitomá rybo. Jo! Dobře! Dobře! Honem! Dělej, chyti! Ještě kousek, to je ono! Mám tě, kotě! Tak pojď! Honem! Zaber! Mám tě! Dobrá práce, synku. Zmák jsem to. Jo. A skvěle. Musím k tomu vrtáku. Tak utíkej. Jste všichni v pořádku? Jo. Není vám nic? Hele. Jo.
Co to tam dělá? Jdu si pro svýho chlapa, zlato! Běž, holka, jdi si pro něj! Dostáváme zprávy, že to nejhorší je za námi. Vrt byl zastaven a momentálně Jersey Shore nejeví žádné známky výskytu bílých žraloků. Budeme vás průběžně informovat, až bude znám konečný počet obětí na životech. Živě ze Seaside Heights se hlásí České znění připravili Michal Holán, Robert Hájek, Oldřich Hajlich, Martina Kechnerová, Petr Neskusil, Pavel Šrom, Klára Sochorová, Terezie Taberiová, Pavel Vondrák, Pavlína Kostková-Dytrtová, Bohdan Tůma, Petr Burian, Viktorie Taberiová, Jakub Sajc, Bohuslav Kalva, Petr Lněnička, Pavel Vondra, Miroslav Sajc, Radek Škvor, Zuzana Šulcová, Gustav Bubník, Radek Hope, Ladislav Cigánek a další. Překlad Jan Vývek, zvuk Michal Závěrka, produkce Libuševicová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Zuzana Taberiová. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2014. Touch me right now.